Miss 方董。Nebojte se, dámy a pánové, nezvyšíleli jste těch děvčat, skutečně bylo 13. Tři generace jsem s tím měl lehký problém, ale pak jsem zjistil, že ta 13. nesoutěžní je choreografka Alexandra Uherková. Která po celou dobu přípravy našich dívek pečlivě dohlížela na to, aby byly šikovné, aby se naučili vše, co potřebují a hlavně, aby jejich choreografie dávaly smysl.